Nejvýznamnější každoroční akcí pořádanou olešnickými hasiči je soutěž starých pánů nad 35 let o putovní pohár starosty města Olešnice. Letos odstartoval už 8. ročník. Soutěž starých pánů v Olešnici má takovou trošku svoji tradici. Je vždycky jeden týden před olešnickou poutí. Jednička Karel Jestinský, Honza Haut, Mirek Brokl, Kamil Holek, Laďa Kantor, Arnoš Koubek a Zdeněk Šutera. Raka Olešnice má odstartováno. Jinak na olešnické staré pány musím prozradit, že pečlivě trénovali, celý včerejší odpoledne tomu věnovali a dneska se konečně sešli všichni. A když vidím znova ty klíče tam u Savic, tak to asi opravdu to včerejší setkání zanechává následky. Tak voda je vytlačená, vítězství je na první straně. Voda je z hadic venku, zdvižený praporek. Tak pojďme, poděkujeme Olešňákům za ukázku, pojďme jim zatleskat společně. A já vám přeji, pánové na startovní čáře, hodně štěstí. A máme odstartováno otrokovičtí hoši, tvrdili, že se bezvadně znají, že si před týdnem ještě někteří mezi sebou vykali, takže to dobře znají. Mám pocit, že se projevili včerejší trénink na Lhotecku. Ale soutěže u konce, útok úspěšně absolvovali, zaslouží si poděkování za ukázku. Zatleskejme společně. Slyšel jsem tady vznešený protesty, takže uvidíme, jaký bude závěrečný verdikt rozhodčích. Je bláho, pocit! Je to v pořádku nebo není? Není, neměli o jedno cečko míň. Ne, nehodnoceno, dál můžou pokračovat, ale nehodnoceno. Jsem na to zvědavej, na koho to hodí. Jsem rád, že to nemusím vypít teda. Tak všechno je nachystáno, už se čeká jenom na vodu. Asi to všichni vidíte. Voda už je zase venku. Teď uvidíme, co bude dělat výsledný čas, kdeže zůstane Olešnice. Držme palce nováčkům olešnické soutěže Crhov. A máme odstartováno, takže držme palce. Hezky faninky tady, roztleskávačky tady máme. To jsme tady ještě neměli. Ale v požárním zákolení, nebo v hasičském zákolení Crhov není vůbec žádným nováčkem. Je vidět, že jejich pohyby jsou naprosto spolehlivý, koordinovaný. Všichni spolehlivě znají svoji činnost, své úkoly. Vodu mají vytlačenou venku. Tak teď už se jenom čeká na to, když srazí závěrečné kbelíky. Ano, bílý praporek. Pořádně zatleskáme Crhovu, protože to byla hezká ukázka. Mají odstartováno, vidím tady kontrolu času z Extenova. Tak dotahování Savic je dneska asi v kurzu, protože to tam vidím minimálně po třetí během ukázek. Nicméně voda už se tlačí dopředu a uvidíme, jaký bude závěrečný výsledný čas Extenova. Bílý praporek, všechno ukončeno. Děkujeme Extenovu za nádhernou ukázku. Ale byste rád si teď zapomenul, jak na výčep, tak na chvění v krajině Příšní, protože stojí na startovní čáře, loni a předloni byli druzí a vyráží si, no, prý budou dneska nejlepší. Přijeli s tím, že tady budou nejlepší, tak jsme na to zvědaví a nejenom v útoku, ale celkově. Byste rád si se netajili tím, že si přijeli letos do Olešnice pro pohár. Jsem zvědavý, jestli to nebude jenom pohárek. Ale jak je vidět, bystarákům se daří, protože voda už je venku a voda už stříká a výsledný čas nás bude zajímat. Pojďme, poděkujeme za nádherný výkon. Oficiální výsledný čas Bystrýho je 45 sekund.
Gratulujeme, mění se nám pořadí. Rok 2003, loňský rok, byl takovým slabším průměrem pro Letovice, protože skončili na místě třetím. Nicméně to je otázka rozhodčích, aby si to zkontrolovali, a Letovice mají odstartováno. Letovicím se daří, ten důležitý úkol nasát vodu a vytlačit vodu je venku. Je teď už půjde jenom o to dodělat tenhle ten úkol. Ano, je konec. Soutěžní družstev máme 8, osmičku, újezd máme na startovní čáře. Proto si se svým občerstvením pojďte podívat a hodně štěstí újezdským. Máme odstartováno. Abychom se náhodou nedivili, že by nám ještě mohli zamíchat s pořadím znova. Aby se nedivili i vysteráci, kteří přijeli do Olešnice, ne si zasoutěžit, ale přijeli pro pohár. Újezd už má důležitou záležitost nasání vody za sebou a konec. Ano, proudy nahoru. Ano, újezd, děkujeme za ukázku. V krátkosti proběhne jednoduchá soutěž v přetahování o hasičskou hadici. Olešnice si to rozdá s Otrokovicema, Tlumačov s Srhovem, Křtěnov s Bystrým a Letovice s Újezdem. A můžeme tahat. Siláci z Olešnice se snaží. A Olešnice zaberem. Hej, rup. A tahnem. Nevytáhnem. Otrokovice nabrali dech teďka a obrací polarito celé soutěže. Otrokovice vyhráli! První souboj vyhrazovací vyhráli Otrokovice. Děkujeme za tím za ukázku. Máme odstartován druhý duel. Chci být naprosto nestranný, proto Crhov do toho! Tlumačov zabrat! A Crhov přetáhl Tlumačov! Na jedné straně Bystré, na druhé straně nebezpečný červený Křtěnov. Bystráci jsou v optimální sestavě. Křtěnováci zase mají sílu. Tahle soutěž byla naprosto jednoznačná, dalším postupujícím jsou Bysteráci. Chlapi z Otrokovic, není vás moc najednou, já vás vidím všechny dvakrát, ne, všechno je v pořádku. A je odstartováno souboj o třetí místo, bude to Újezd nebo Otrokovice? A je Virona, je vše jasno, Újezd na třetím místě, Otrokovicím se dneska nedaří. A teď to obejdeme. Kdo vyhraje? Crhov nebo Bystrý? Bystrý jsem slyšel, jo? Asi nikdo tady není slyšet. Tak asi budeme muset počkat, až uvidíme soutěži. A máme odstartováno závěrečnou finálovou soutěž v přetahování o hasičskou hadici mezi družstvem z Bystrého a Srhova. Jak jsem se tak díval, průběžně se posilňovali všichni, takže závod je zatím naprosto vyrovnaná. Spíš bych řekl, že Crhov maličko vítězí, ale dokud není dokonáno, není věc nikdy jasná. Pojďme pozbudit pořádně. Pokud Lahe zůstane v Crhově, jak kdyby zůstala doma. Pokud pojede do Bystrýho, je to jenom za kopečkem. Tak, jak jsem sliboval, dokud není bílá páska za praporkem, není vyhráno. Polarita se namotá, obrací a Bystré vyhrá! Zatím nám pohár odváží Bystré, nicméně kus odpoledne ještě za náma. Bystrý už má ale dokonce jednu lahev vyhranou, jestli se nepletu, že jo? No jistě, pro jistotu už mají flašku vyhranou. Všechny vás srdečně zveme na zahradu, všichni znáte cestu.
budeme pokračovat a to bude soutěž přenosu raněné bečky. Olešnice připravená, má odstartováno. To byl ten krásný výkyv, já jsem vám to říkal, oni v té ukázce šli pomalu, oni to tady trénovali včera celý odpoledne. Oni kašlali na savice, aby to matlali nějakou štětkou, barbusem a podobně. Akorát Laďo Bacha na ten gábl, ten tady včera nebyl, jo? Dobře, dobrý, dobrý. Tak, a to spadení té bečky. Teď. Oficiální čas Olešnice je 23. Otrokovice. Mají jaký ambice dneska? Ne. Ne, nemají. Po té, co jste nás diskvalifikovali, tak už ne. Zastavit Otrokovice. Ale nebezpečná traněná večka. Ano, teď je konec. Tak, děkujeme Otrokovice. Jenom vyráží. Cerhov má naměřených 26 cerří, krásný výkon, ale k stěnou film konkuruje, Bacha ten gábel, ten tady včera nebyl. Stěnov jede zatím bez chyby, joj, musíme postavit, honec. Mají odstartováno. Tady si to netroufám vsadit. Výborně. V Bystrýmu se to naučili, tuhle soutěž budeme muset asi ne zrušit, ale něčím. Hezký výkon. 25. Znova 25, ani o vteřinu jste se nezlepšili. Tak nádech. A Tlumačov má odstartováno. Pojďme tedy do cíle, máte krásně naběhnutý Bacha gábl, včera tady nebyl. Otáčka ke koňovi. Ještě v klidu položit, postavit se musí. Dobrá. 29, nádherný zlepšení, ze 46 na 29. 46, Cerhov má odstartováno raněnou bičku. Raněnou bičku tím, že je do polovičky naplněná a nejvíc raněná tím, že je naplněná vodou. Jedno je jistý, otáčí se ve správném místě, bečko zatím nesou neraněnou, i když raněná je. Pozor, padá, položit. Znova. Není to s tím sranda. A při doběhu ještě postavit. Máme konec. Trhání zaslouží. Slyším to z dálky, Hletovice vyráží. Hletovice zatím čistá jízda, naprosto bez závady. Ne, tu pečku nemusíte vozit, tu máte nést, takže nejeďte nikam, neste pěkně. Tak a prosím vás, nemotejte se tady v té doběhové dráze. Ujezd to obkoukal určitě od všech těch předchozích Bacha gábel. Dojezd tady, jestli bude položení v cajku. A je to konec. O vteřinu i 26, to znamená jeden bod. Štafeta Olešnice nachystaná a odstartovaná. Mirovi to normálně chutná, jak ho tak znám. Dneska Honzovi to chutná průběžně. Podle toho, jak pije pomalu, tak skoro vůbec teda. Zdeněk o sobě říkal, že je průměrný píč tady tohohle toho krásného zlatého moku. Ale štafety se v žádném případě nevzdává. Laďa musí dvoma rukama, protože jinak to rozlejvá. A jak se říká, to nejlepší nakonec.
Hele, si ho vychutnal, jako vždycky. A ještě prstíček nahoru. Známe ty případy, a tak to je přesně ono. No a to, co předposlední, zameškal, poslední dohání. Vovova rukava. Ten má držku, co? Hezky, Olešnice, 106 vteřin. Zbudilo se aspoň 6 borců, jo. Ne, říkali, že dneska si to pivo semka přijeli vychutnat, potom jak se jim to nepovedlo. Teďko to do sebe lejou jak do sudu. A dneska, že si to sem přijeli teda vychutnat. Že opravdu ochutnají poličky pivo. Tam u nich to nikde neznají, oni ani neví, kde polička je pořádně. Oni totiž říkají, že tolik, kolik my vypijeme piva za týden, tolik oni vypijou slivovice. Ovšem za hodinu. Otrokovice už mají 4 trestné bodíky. A jak se říká, to nejlepší nakonec. To Olešnice byla lepší teda ve finále. To Olešnice byla lepší ve finále, ale je to za náma. Vlastně za Otrokovicema. Tlumačov, máme odstartováno. Slušný výkon, ale všechno se nepodaří. To Poličským v Otrokovicích nejede. To Poličský to dává zabrat. To slunko. Prostě to je ten ročník 2004. Mencová úroda. Všechno je to znát. Drž tlamu tedy byle, viď? To už jsem tady taky slyšel. Tady jste přišli na pivní štafetu a ne na pokec. Ale říká se, to nejlepší nakonec do pity, hezky. To zaslouží zatleskat. Pěkný výkon. Chlapi Slomačova chtějí odejít s čistým štítem. A asi uvidíme to nejlepší nakonec. Dost dobrý. Moc hezky to bylo ten závěr. Pokud chcete vidět, co jste v životě neviděli, teď zrovna uvidíte. Serhov v tom nejhezčím zápřahu. A to se tomu říká to nejlepší nakonec, tak to jsme tedy zvědaví. Takhle to do sebe uhrnou i autobusáci od Brna. A ono jim to šmakuje. Ti píči a pijáci u pivní štafety se rozdělují na jednoručáky, na levoručáky, pravoručáky a dvouručáky. Ano, a je to zadarmo! Jak jsem říkal, zatajte dech a dobře se dívejte. Teď to bude vychutnávka. Dvouručák, který ta po sebe leje. Ale šlo mu to. 7 prstů, 7 trestných bodů. Jo, vy ještě nevíte jednu důležitou informaci. Zadarmo to budou mít akorát ty sbory, nebo ten sbor, který to vyhraje. V ostatní po 20 korunách, protože tam máte natočený přes skleněnou pípu. Hezký výkon. A pokud je pravda to nejlepší nakonec, tak jsme na to zvědaví, jak to dělají v Extenově. Zatím nevidím zvednutý prsty, to je čistý výkon a hezký výkon, zatleskáme, poděkujeme za ukázku, pěkný, to bylo moc, ale vystráci mají odstartováno, vystráci lámou chleba teďka. Jen tak mimochodem, pánové, jsem se byl podívat na ten váš pohár, pro který jste si dneska přijeli. Jsou zvědavý, jak do něho budete vměstnávat tu flašku toho Ferneta, kterou jste si vytahali. A... Ale je to čistý, je to bez ztráty desítky. Už máte pulčáka vytáhanýho, nevím, kam se tak hrnete s tím pivískem podělaným. Hezký čistý výkon. Teď nevím, pravoručák, levoručák nebo dvouručák, on to drží tou levou rukou tak napůl, ale uměl to! Rok od roku se lepší.
čím stárne, tím víc pije. Je vidět, že je to hodně. Dvouručák naprosto bezpečně. Je ten roztržitej dvouručák, který si myslí, že to tam zadarmo prostě musí dostat narvat. A ani kapku nechce ukápnout. Dobrý to bylo. A i když to bylo přes skleněnou pípu. Teď se možná budeme divit. To nejlepší nakonec je pravidlo Vysteráku. 107! 107 si vypili Vysteráci! Letovicích zatím drží průměr, pokud sledují na hodinkách. Hrnou si to bezpečně za svým cílem. Ježkovi zraky. Tohle bylo určitě želízko v ohni. No ne, v Letovicích platí to nejlepší nakonec. Dobrý dost! Letovice bez trestného bodu s nádherným časem 92 vteřin. Poslední soutěžní disciplína, nebo závěrečná soutěžní disciplína dnešního odpoledne. Dnešního jen soutěžního odpoledne, soutěží. Až do božího rána. Uvěst, pokud má tu tendenci, to nejlepší nakonec, tak jsou ještě žhavým želízkem v ohni. Jsou zatím naprosto čistí, bezchybný. Mě by zajímalo, kde to v Uvěstě chodí trénovat. Točený je točený, že jo? No a Betány nakonec! Tak jsme se podívali na to nádherný finálový dopití. 112 si vypili dneska borci z Újezda. Dejte mi menší. Ukázková štafeta, pojďme fandit teda. Ježišmarja, tohle bych nevypil ani já. A poděkujeme za výkon. Toto nemělo chybu. Pando, znáš se, drž to obouma rukama. Je to tam! Dobrý! Vazej! Ukázka to byla. Teď uvidíte, jaký má zastání Olešnice. V dámském pití piva. Johanulo, co jsi nachystala, Tomáš? Já bych řekl, že je dost dobrá! Teď musíme točit, protože tohle jsou vzácné okamžiky v Olešnici. Tenhle člověk většinou stojí tam za tou velikánskou videokamerou a nikdy ho nebylo pořádně nikde vidět. Teď snad dokonce bude. A je dobrý! Slavku, jestli to vypiješ na ex, tak ti dám cigaretu. Bez filtru. Nevypil, nedám. Ale umí. Olešnici totiž ví, co se má dávat na konec. Osmé místo obsadilo družstvo Otrokovic. Velitel dva... My děkujeme bratrům v Olešnici, že i osmé místo dokážou tak krásně ohodnotit. Otrokovice sem nechodí vítězit. My jsme tu sice dvakrát vyhráli, to je pravda. Jo, ale my tu chodíme především proto, že s Olešňáky máme přátelské vztahy od doby, kdy nám pomohli při povodních. A děkuju Petikovi. Na pátém místě se umístilo, hádejte kdo? Mužstvo Olešnice!
Někdo to páté místo získat musel, protože tady nejsou loňský Kladoruby, takže místo loňským Kladorubu je pátá Olešnice. A čtvrté místo se umístilo družstvo Újezd. Újezd jako nováčci. Jako od loňska nováčci nahradili zase nepřítomnou Roseč. A na třetím místě medailové muž. V místě se umístilo mužstvo Štěnova. Loni byli třetí Letovice a Štěnov byl loni šestý. Ani no, ty na to to nespadne. A na druhém místě opět medailovým se umístilo družstvo Bystré. No schválně, po kolikátý si myslíte, že Bystráci už jsou tady druzí? Po třetí po sobě, ano, Bystráci sem vždycky přijedou vyhrát a skutek utek. A jako první se umístil v této soutěži družstvo Letovic. Všichni dneska čuměli, jak Letovice uměli. Říkám podle cedulek, že už je to po třetí. Při klámání chleba jsem se díval, že došlo až při té pivní štafetě. Nádherný konec dnešního závěrečného hodnocení. Teď vyhodnotíme nejstaršího člena této soutěže a stá se jim bratr Miroslav Bača ze Křtěnova. A můžu prozradit, že má 64 let. Tak na mládí vše! A další cena je tady. Je to přetahování hadic a opět zvítězilo v této soutěži družstvo Bystré. Já jsem sliboval flašku dobré kořálky za to. Ano, dostanu ještě flašku dobré kořálky. Mám pocit, že je to domluvený ve výčepu 10 velkých podle vlastního výběru. Já předám ještě mikrofon doktoru Pešovi, starostovi města. Dnešní odpoledne nám přálo i počasí a já budu velmi rád, když příští rok, tak jak vás tu vidím, se znovu sejdeme a těch sborů, kterým se dnes říkalo, že jsou zde poprvé nebo že jsou nováčky, bude postupně přibývat. Přijasiči, pozor, volné zábavě, rozchod! Olešničtí si předsevzali, že budou na příští ročník mnohem více trénovat a začali s tím hned večer.